Vítám vás na kanálu Jak co dělá a dneska se přihlásíme na Roblox. Takže, když se vám otevře Roblox, tak dáte Sync Up. A dáte sem vaše narození, já dám třeba 2009 a tolik není a jen víc. A napíšeme naše jméno a my napíšeme jak se to podřídko dělá, podřídko 00. Tak, tady to uděláme tak. A tady také. A tady také. Tak, máme jméno. A dál píšeme si vaše prostě účet. To je jedno. Prostě heslo. Teď si dáte, jestli to je holka nebo kluk, my dáme holku, protože jsem zvědavej, jaký mají panáčky holky. Takže dáte nikdy a prostě máte otevřený Roblox účet, takže si myslím, že to je good.